Thystrgorn, 129 metrů dlouhá nákladní loď, byla postavena v Northeast Marine Engineering Corporation a dokončena a spuštěna na vodu v roce 1940. Podnikla několik úspěšných plaveb do Severní Ameriky, východní Indie, Argentíny, než se v roce 1941 vydala na plavbu z Glasgow. Naložena důležitými vojenskými zásobami, zamířila k severní Africe, kde se Britové připravovali na další operaci. Byla to pomoc pro boje u Tobruku proti německé 8. armádě. V 2 hodiny ráno 6. října 1941, pouhých 18 měsíců od jeho spuštění na vodu, čekal Thystrgorn na svůj konec. Čtyři bombardovací Henkely HE-111 vzlétly z Kréty a zaútočily na kolonu. Vraceli se z průzkumné hlídky nad Sinajským pobřežím a shodili na lodě své nepoužité bomby. Posádka HMS Charles měla pohled na útok jako z tribuny. Jeden z mladých dělostřelců, Dennis Gray, si pamatuje, jak byl ochromen strachem při pohledu na jednu lokomotivu vymrštěnou z paluby a letící vzduchem směrem k jeho lodi. Letadla přiletěla tak rychle a byla tak nízko, že dělostřelci nebyli schopni ani na ně vystřelit. If I can't
لك حبنا، ازاي اوصف لك حبنا.